Dobrý den, milé ženy, já vás zdravím. Je pondělí ráno, já už jsem zbalená, pomalu nachystaná a teď to držím tady v ruce, protože už mám ten můj, na kterým vždycky mám vlastně ten mobil daný, tak mám zbalený. Chystám se už do Prahy a ráno ve 4 hodiny už musím být na letišti a letím do Hamburku točit nějakou reklamu. Tak určitě vám udělám zase nějaký vlog z Hamburku, jedu tam poprvé, uvidím zase něco nového a uvidíme, co to bude za reklamu. Ani v Rossmannu na příkopech nemají to, co bych chtěla. V Essence by měli mít ten bronzer, ale nevidím ho. Takže spoustu věcí samozřejmě ani v Praze nemají, takže nic, tak jdeme dál. Když ráno půl čtvrté musím stávat, takže žádná sláva. Moc jsem toho nenaspala, nemá jsem usnout, takže jsem úplně... Tak doufám, že dneska nic natáčet nebudem a budeme jenom se přesouvat a zkoušet kostýmy, tak doufám, že to bude všecko OK. Tady je pokoj, můj pokoj a krásně a jedna postel a tady je takhle výhled na ten, je tady na rybníček z druhé strany toho hotelu, takže já myslím, že dobré, doufám, že se dobře vyspím dneska. Ženy, já vás moc zdravím. Zdravím vás z Hamburku nebo z vesničky u Hamburku. Teď nevím přesně, jak se jmenuje, nicméně jsem vás chtěla pozdravit a říct vám vlastně, co tady dělám. Já jsem už to předesílala jsem to v jednom videu, že sem tam dostanu nabídku na casting, na reklamu, v zásadě díky těm mým šedivým vlasům a letům, který mám, tak většinou jsou to role babiček. Bohužel je to tak prostě. Matky ani dcery už hrát asi nebudu nikdy. To znamená, že jsem vlastně mě vybrali, byla jsem na castingu naposledy a vybrali mě pro reklamu na německé interiérové barvy. Natáčí se to zde, vlastně u Hamburku je takový fotostudio, nádherně, určitě to v té reportáži budete mít zaznamenaný, tak je to takový barák, kde mají spoustu vlastně místností, kde se natáčí různé scény. Takže je tam obývák s kuchyní, je tam zázemí, je tam vlastně oblast, kde se může obědvat a tak, takže je to moc hezký. Já jsem v Německu jako takovým ve vnitrozemí Německa poprvé za svůj život. Určitě jsem tady tudy projížděla několikrát, ale nikdy jsem nebyla tak, že bych byla někde v nějakém městě nebo na nějaké vesnici a mohla si to takhle projít. V reportáži uvidíte, já tam mám, jak jsme jeli cestou, tak těma vesničkama jsou tady moc hezký baráky z takových těch
hnědorezavých a hnědých cihliček. Tak a mají to samozřejmě krásně upravený, není tam kolem toho takový někdy nepořádek, jako u nás někdy bývá. A my jsme včera vlastně přiletěli brzo ráno, odlítali jsme už ty 3 hodiny, jak vám tam ukazuju na začátku videa, nebo ve 4 už jsem stávala a v 6 jsme odlítali, takže jsem byla fakt jako úplně včera KO. A pak jsme odpoledne, to vždycky je tak, že natáčení reklam se jedete představit a vlastně většinou bývá den předtím ještě zkouška kostýmu, kdy oni vám dávají vlastně na sebe, jsou tam stylistky a kostýmerky, dávají vám to, co byste měla mít na sobě. A pak se jdete ukázat produkci, jdete se ukázat majitelům, kteří většinou u těch reklam bývají. Tak jak jsem tenkrát vám ukazovala, nebo možná na Instagramu jste někdo viděl část té reklamy z té francouzské produkce, kterou jsem natáčela minulý rok na podzim, tak to bylo to samé. Takže včera asi do 5 hodin jsme právě měli tady tu zkoušku. Já hraju babičku, a mám tam imaginární dceru a imaginární vnučku. Jsou takový tmavý žensky s tmavýma očima. A holčička má 11 let, taková má kukadla, má nádherný řasy. A je to vlastně dcera režisérky. Tak myslím si, že se to jako povede. Hraju tam, že přijdu vlastně k ním domů a objímám dceru. A objímám vnučku a dcera tam vlastně vedle mě něco vaří. Což je vlastně celá reklama. Natáčí se, jsme tady, je nás tady asi 10. Z toho jsou někteří ze Slovenska. Někdo, jo, hlavně ze Slovenska a my Češi, takže část takový kluci nebo chlapy nahrávají takovou party přátelskou, pak jsou tady mladí děcka, mladí holčiny, který hrajou zase nějakou jinou scénu a to bude vlastně ta reklama. A dneska, protože natáčí tyhle 2 půlky vlastně dneska celý den, tak my s tou mojí imaginární dcerou, slečnou Valerii, máme čas, tak za chvilečku nás vezme produkce a doveze nás do Hamburku. A my potom se vrátíme nějak, že to je tak 50 kilometrů, tady ten hotel, mimochodem taky vidíte v té reportáži předtím, strašně moc krásný hotel u takového jezera nebo jako rybníka. Je tady klid, krásně jsem se dneska vyspala, výborně dobře vaří. Včera jsem si dávala rybu a zeleninu a moc dobrý měli houbovou polívku, ta byla taky skvělá. Takže my dneska strávíme trošku výlet po Hamburku, tak vám něco natočím z Hamburku. A zítra potom vlastně my budeme asi od rána nahrávat normálně a ve 17:45 letíme zpátky přes Mnichov a večer budu v Praze. Já mám trošku rozlítaný teďka tady ty dny, takže já se sice ve čtvrtek večer vrátím, v pátek a dopoledne v sobotu budu doma a potom vlastně jsem mému manželovi dávala k Vánocům letenku a cestu na prodloužený víkend na Maltu. Takže já v sobotu zase ještě odlítám znova na Maltu, tam, kde jsem byla na tom pobytovém kurzu. A budeme tam do čtvrtka. Tak určitě zase udělám ještě reportáž tam o tátě, ale to v zásadě už znáte, protože jsem to dělala. Budu na stejném místě v Sliemě. To město mě učarovalo, mám to ráda, je to super, takže se těším, že budeme v teple. A takže vám něco určitě nahraju. Mimochodem, já jsem v pondělí vlastně byla už v Praze. A spala jsem tam, abych ráno nemusela, abych byla brzo, protože jsem musela být brzo na letišti. A samozřejmě jsem se stavila v Douglasu a zase jsem prostě neodolala. Koupila jsem pro vás primer hydratační pod make-up Armani, Giorgio Armani, protože jsem chtěla vyzkoušet tak, aby byl komplet. A koupila jsem v Ovocín tmavší šestku. A znova make-up Luminous. Ten mám dneska na sobě i s tou podkladovou bází. A dostala jsem jako vzoreček takovouhle rtěnku Armani, takovou jako kdyby červeno tmavší. Tak dneska ji mám na sobě, takže určitě udělám pak doma video. Určitě udělám video s Max Factorem, jak jsem vám říkala, protože by mě měl přijít taky balíček do pátku. S El Niño mě poslali na vyzkoušení spoustu produktů ještě od Max Factor, tak 100% budu dělat, ale chvilinku to bude trvat, než zase se usadím doma.
Dělala jsem ještě casting v neděli na jednu firmu, co se týče vlasů a menopauzy, tak uvidíme, jestli to vyjde. A tak se jdu nachystat a počkat na taxi, až nás vezme do Hamburku. Tak jo, mějte hezkou středu. Vlakový nádraží a taxikem jsme si říkali, že je dost drahý, skoro 100 euro zpátky na hotel, tak dneska vyzkoušíme ten německý vláček do nějakého městečka a pak nás veme taxik na hotel. Takhle je vlakový nádraží v Hamburku, tady je vlakové nádraží, takhle pod suchou střechou, zvláštní. Krásný pátek, ženy, já vás moc zdravím. Je pátek, já mám volno. Dneska jsem se vrátila, nebo respektive včera v noci jsem se vrátila z Hamburku. Kdo mě nezná, jsem Monika, kadeřnice, make-up artistka a žena v menopauze, žena, která má 58 let a natáčím pro vás videa ohledně vlasů, ohledně make-upu, ohledně všeho, co vás zajímá. A co zajímá hlavně mě, protože make-up miluju a miluju i vlasy. A zajímavá věc, že já jsem ještě zaregistrovaná vlastně v agentuře, která mě posílá na castingy a někdy ty castingy potřebují, nebo do těch rolí potřebují babičky, což už hraju teď já. Tak jsem se vrátila právě z natáčení reklamy pro nějakou německou firmu, která vyrábí interiérové barvy. A byla jsem si pro balíček na poště a jsem strašně šťastná, natěšená, takže hned dělám pro vás video, samozřejmě nedokážu to vydržet ani do zítřka. Tak El Niño mi poslalo, já jsem chtěla poslat všechny další zajímavé věci od Max Factor, protože tak, jak jste možná už viděli, dělala jsem make-up s Max Factorem, který mě uchvátil, který je prostě senzační. Že jdu vám ukázat, co mi všechno přišlo. Tak a já jsem za to moc ráda, hrozně moc děkuju El Niño, že mi poskytne tady tu možnost si vybrat některé věci a neplatit je, protože už bych za prvé už toho mám strašně moc a za druhé vlastně to zkouším hodně pro vás a je to pro mě strašně příjemný, když mi to pošlou a já vlastně nemusím do toho investovat tolik peněz. Takže co jsem hlavně potřebovala ještě vyzkoušet pro vás, tak jsem objednala tu druhou podkladovou bázi pod make-up. Tohle je Max Factor Miracle Prep, Primer Illumination hydratační, takže on je i ta báze by měla být trošku rozjasňující. Tam ta rozjasňující není, ta je jenom hydratační plus nějaký benefity jiný. Vitamin B, vitamin B5 a
je tam nějaká služka, která hydratuje tu pokožku. Takže já jsem teda si dělala bamisu už ráno, dneska, teď je po obědě, takže si k tomu zase dám malilinko trošičku toho marakujového oleje. Já prostě mám tu pleť ne vysušenou, ale mám ráda, nebo ten make-up většinou ráno dělám hned po nanesení vamisa i toho oleje vlastně s krémem, takže teď už to nebude úplně vláčný, takže to jenom takhle trošičku de facto k tomu přidám, takže tu pleť zase takhle krásně jako vyživím. Je taková trošičku, jak když by nafialkověla, což bude dělat právě ten efekt. Tak, takže to je jedna věc. Druhá věc, jsem objednala schválně na vyzkoušení ten druhý make-up. Tohle je ten původní, co jsem dělala s ním, už ty dva tutoriály. Tohle je ten Miracle Pure 24 Skin Improving Foundation s kyselinou hyaluronovou, s vitaminem C a SPF 30 a s tím ochranným faktorem proti modrému světlu. PA 4 hvězdičky. A tohle je ten druhý, to je ten vlastně ten lehký podkladový make-up, pečující make-up pro přirozený finish, a to je vlastně Miracle Second Skin Hybrid Foundation s kokosovým mlíkem a probiotikama s probiotickým komplexem SPF 20. Já jsem vzala o tom světlejší, než jsem měla ten původní. A tenhle jsem ještě objednala, tohle je Warm Golden. Ten potom vyzkouším ještě záhy některý den, protože texturu už jsme zkoušeli v těch dvou předešlých videích, ale vzala jsem ještě o jeden odstín světlejší, protože teď už jsem trošičku, zase mě ta opálenost šla dolů. A tohle to je taky o jeden odstín světlejší, tady ten Golden Medium 06. Tak jdem na to, zkusíme teda pro změnu tady ten s těma probiotikama, jaký bude tady tenhle ten make-up. Barevně si myslím, že bude oka v pořádku. Aha, takový trošku hutnější na tu konzistenci. Takže jsem namočila houbičku a zase zapracujem. Já si myslím, že bude trošku lehčí, nebude tak krýt, takže možná bude dobrý ho dát ve více vrstvách, uvidíme. Takový lehonkej zase na té pleti. A dobře hydratační, takže určitě pro naši zase starší pleť bude super. Říkám, možná někomu bude málo jako kdyby ta krycí schopnost, ale podle mě, já si myslím, že jako v našich letech jako to samozřejmě bylo by to fajn, ale myslím si, že lepší je taková trošku transparentnost. A včera, když mě malovali vlastně na tu reklamu, tak jsem se taky podivuju vždycky. Musím se na to ještě někoho zeptat, kdo je víc povolaný, nějakýho make-up artistu, který dělá vyloženě jenom film a reklamu. Protože když jsem byla na jakýmkoliv školení, co se týče právě v make-up institutu, jsem byla dvakrát na učení se make-upu, na fotku, na reklamu, na film, tak tam prostě těch procedur a těch zákonitostí toho make-upu bylo daleko víc než tady. Tady mě včera nalíčili tak úplně jemně, nedala mě ani rtěnku na rty, takže je to pro mě taková zvláštnost. Takže možná je to trend teď, že je lépe míň než víc, a v tom našem věku ještě o to je to jako kdyby zásadnější nemít to úplně tak strašně navrstvený ten make-up, a hlavně pokud je to úplně ten matný finish, tak to prostě daleko víc ty vrásky vystupujou. Tak, objednala jsem samozřejmě Miracle Pure Concealer, co znamená korektor. Zase ten s tou kyselinou hyaluronovou a s vitaminem C. Vzala jsem, ono tam nebylo moc na výběr, tohle a 30%, jo, to ne. Shade 01, nevím, jestli to teda nebude moc světlý, ale zase ty ostatní mě přišly zase už moc tmavý. Tak uvidíme, jestli to nebude dělat úplně hrozně moc světlý, tak ještě potom bych dokoupila
pro vás ten tmavší, aby jsme viděli ten rozdíl. Tak já to zase samozřejmě trošičku rozdělám tady tímhle štětečkem plochým a pak to zapracujem beauty blenderem zase. No, je to taková hodně světlá, je to teda dost světlý, takže budu muset, buď to už tady koupím snad u nás v DMku, hlavně tu konzistenci, protože všude popisovali, že je extrémně hydratační a je vlastně jako krásně roztíratelný. Takže jsem chtěla, no, je to strašně moc světlý. No, tak budu trošku jak panda dneska, ale já to malinko rozpracuju i s tím make-upem, takže já myslím, že se to trošku ztratí. Ale určitě musím koupit ten jeden odstín. Myslím si, že ta 0,2 nebo ten střední bude lepší. Opravdu pro to prosvětlení a zmatnění. Takže já myslím, že takhle ten korektor stačí, víc tam stejně dávat nebudu a nechci. Tak jediné, co jsem teda neobjednávala, byly ty bronzery, co jsem říkala už minule, že bronzerů mám hodně a podle fotek jsem, nebylo to úplně fajn, jako nedařilo se mi vybrat úplně odstín, takže necháme to tak. Vemu si zase Benefit tušku, maličko tady usměrním a trošku probarvím ty chloupky, abych se tady, kde mi neroste, tak jsme to přibarvili. A vzala jsem teda samozřejmě ten zmiňovaný Puff make-up legendární jejich, který by měl teda přijít na to zmatnění té pleti, takže já ho dneska pokusím se dát teda i normálně pod ty oči. Nebudu dávat ten práškový, ten jiný, zkusíme tady ten, uvidíme. Uvidíme. Takže tohle to je odstín, takže toto je ten puff, legendární jejich puff pudr. A tohle je 75 golden. Já jsem vzala teda zlatý, protože si myslím, že světlejší by byl moc světlej na mě, takže takhle vtlačím pod to oční okolí a na ten normální. Jo, a ještě než vlastně teda budu dělat pudr přes celý obličej, tak jsem vzala tady tuhletu tvářenku. Taky měli by ji mít ve dvou variantách nebo ve třech, ale psali mi, že nemají, tak to je hodně oranžová. Tak uvidíme, to nevadí. Dáme si to, je to takový krásně kluský. Tohleto je barva Chic Nude 033, takže to bude spíš podle mě taková jenom opravdu jemná, s takovým teplejším nádechem. Ještě jsem měla právě vybranou jednu a to oni ho neměli, takže mi poslali jenom tuhletu, tak určitě zase vyzkoušíme příště, až ji naskladní, tak. Ale vypadá moc hezky, je to taková jenom trošku, maličko. Ale nebudem dávat hodně, protože já jsem ještě dostala a vyběhnala jsem pro vás od NYXu tady tyhle ty Smooth Vibe, tak zkusíme vybarvit dneska víc ty rty pro vás. Já už tohle to je teda opravdu červená. To už myslím, že zkoušela právě Petra Lavliher a já jsem ještě vzala tady tu, ale to nevím, jestli nebude zas už moc do fialova. Tak, takže to bychom měli tu tvářenku a jdeme teda na pudr. Já ho samozřejmě nanesu takhle na klepnu a trošičku zapracujem. Krásně voní jak mandlovej krém. Moje praprababička měla mandlovej krém a ten takhle krásně teda voněl, takže hezky, už padají tady z toho. Padají mě z toho chlupy, jak je to možný, ty chloupky, tak. Takže úplně se to krásně zmatní. Já samozřejmě teď to nebudu hodnotit, já to zase budu hodnotit až večer. Udělám pro vás ještě určitě video potom na večer. Tak, upravím ještě znova teda to obočí, které jsem teď rozházela tím pudrem. Jsem taková dneska nekoncentrovaná, protože mám toho ještě hodně, co musím udělat, musím vyprat. A vyprát, vyžehlit, uvařit a zítra, jak jsem ještě taky zmiňovala už minule ve videu,
Zítra ještě zase odlítáme s manželem na tu plánovanou cestu na 5 dní na Maltu. To jsem dala manželovi k Vánocům, takže vlastně máme letenky už od Vánoc. Tak si jdeme trošku zase připomenout ty dny, které jsem tam strávila. Zase letíme do Valety a budeme ve Sliemně, zase v tom apartmánu, ve kterým jsme byli, když manžel přiletěl za mnou na Maltu. A těším se samozřejmě a chtěla bych si jít asi ještě znova se domluvit a mám v plánu, že bych zase na podzim šla do školy na tu angličtinu, protože prostě je to hrozný, když dostanete tu práci, jste vlastně v tom Hamburku, kde nás bylo asi 7 těch účinkujících, co jsme nahrávali tu reklamu a vlastně všichni mluví anglicky dokonale. A já tam jsem tak jako, že něco slyším, něco rozumím, stydím se mluvit, protože když tam jsou prostě ty mladší lidi a mladší děcka, je to prostě, je to tak, musíme, a nebo musíme. Závidím opravdu všem, kterým to jde jednodušejc, no, prostě je to tak, no. Já si tady vezmu jenom na projasnění a to není, teda, to nemám teda od... Nemám od Max Factoru, mám tady od Zui takovou jako jemně meruňkovou projasňující tvářenku, která jenom ještě dodá maličko takový projasnění tady do toho na ty tváře. Tak. Tím jsme hotovi de facto s make-upem jako takovým. Takže jenom tak, zatím to vypadá takový matný. Uvidíme, jak to se vpracuje do pleti během toho dne. Jsme po obědě, teď tak uvidíme, co to bude obnášet a jak bude ten make-up vypadat potom na večer. Vival Revival Volume Boosting Primer, který by teda měl, se dívám, jestli to je, ano, je to Max Factor, který by měl teda ještě ty moje neřasy, nebo ty moje hutný, tlustý, tvrdý řasy, který prostě nemám moc dlouhý, ale když je otočím, tak jakž tak vidíme, jestli to bude mít lepší efekt, ta báze na to prodloužení těch řas. Aha, to tam něco dělá. Aha, tam je to, jo, už se to musí asi... Víc nanést na to, ale to nevidím, ale asi to něco dělá. Tak, jako na těch, možná to je neviditelný, nebo je to jenom taková báze, která vidět není. Trošku to tam je. I konce, tady to trošku dáme i na spod, uvidíme, jestli nám to... Máme tady ten. A objednala jsem vlastně Max Factor 2000 Calories, tu ikonickou řasenku. Někdo mě psal na YouTube, že ji používá, že je super. Tak jdeme na to. Tak. Jdeme teda na tu rtěnku. Tak co říkáte, mám zkusit tady tu výraznou. Tak uvidíme. Já teda ještě si vezmu možná na pomoc konturovací tušku, ať to mám teda... dokonale udělaný. Tohle je Mac. A neřeknu vám číslo, protože už je to tak smazaný, a že to je oškrabaný, takže to nevidím. Tak a jdeme teda na tu rudou. To bude rudost. To je teda teplá červená, kterou... Hodně výrazná barva. Mně se teda výrazně rtěnky líbí, takže já jsem na to byla celkem zvyklá, že leta jsem hodně nosila takovýhle, ale teď je trošku, jak malinko jsem starší, tak maličko jsem si odvykla. Ale určitě na nějakou party nebo na večer vůbec to není špatný, takže dneska udělám tady tu a já pak jeden den někdy dělám tu druhou
Tuhlectu, takže tato, tohleto je odstín Sherry Krém, takhle make-up s novým make-upem na vyzkoušení, tady tím, s tím kokosovým mlíkem a prebiotikama, Golden Medium. Barevně bych řekla, že je v pořádku, pudr na přepudrování celého obličeje. Pleť je taková hezky matná, ale není nijak kytová, je taková hodně jemná. A tady takováhle krásná rtěnka a 2000 calories řasenka s podkladovou bází Volume Boosting Primer. Nejsem si úplně jistá, jestli to byla dobrá volba, já to zkusím ještě otočit malinko, jestli to půjde. Trošku to šlo, takže jenom abych otočila ty řasy nahoru, tak jo. A ještě jednu věc, kterou jsem si u Elnina vyprosila a moc za to děkuju, poslali mi takovouhle kazetku a v tom je parfém. Italský parfém od firmy Xerjov. Oni mají takový ruský název, možná to někdo znáte, já už dlouho jsem se na něj vždycky dívala, Casamorati Regio. Je to nějaká jejich taková ta hodně známá ikonická vůně. Tak uvidíme. Mají takový zvláštní, strašně zvláštní flakony, takhle s takovým, možná říkám, možná to někdo znáte, na tom taková gumička a tady to, a tak to jdu zkusit. Musím se podívat ještě znova na složení, abych se přiznala, jenom teď se to už nepamatuju, proč mě vlastně zaujala tato vůně zrovna. No, tak ta je nádherná. A je tam trošku jak hašlerky nebo něco takového, ale najdu určitě ještě složení, podívám se na to. Takže já moc děkuju za parfém. Takže určitě vám pak dám zase ještě vědět, jak voní, jakou má výdrž a jaký je tam to složení. A Italové většinou mývají dobrý vůně, protože oni rádi voní a jsou na to takový, jako kdyby mají to jaksi v povaze, mít dobrý oblečení, dobře vonět. Tak já doufám, že ten je tam trošku jak lékořice nebo něco takového, takový hodně zvláštní. Tak, mějte se hezky, hezký pátek, já jdu pokračovat v práci, tohle jsem chtěla rychle pro vás natočit, abych měla pro vás nový video ještě s tou reportáží z toho Hamburku a určitě pro vás něco natočím zase určitě pro vás něco natočím ještě na Maltě, i když to bude takový, už jste to viděli někteří v těch příbězích z minulého roku, ale to nevadí, někdo, kdo bude novej, tak třeba se rád podívá. Hezký večer, ženy, já vás zase ještě jednou zdravím dneska odpoledne při pátku nebo večer vlastně a chci vám ještě ukázat znova ten dnešní make-up po zhruba je 7 hodin, tak omlouvám se, tady, toto není špinavý, ale teď tady byl vnuk narychlo a dělal si pusu tou rtěnkou, tady to, a dal mi pusu, tak já jsem to nechtěla udělat, protože bych smazala kus toho malování, tak jenom jsem vám chtěla ukázat potom po těch 7-6 hodinách, jak ta pleť vypadá příjemně, jemný make-up, žádný zalezání do vrásek, ten pudr a ten je velice jemný. I ten korektor, když se podívám zblízka, tak taky vůbec žádný že by to zalezalo do vrásek, je až takový jako skoro neviditelný. A jediný, co tak mám trošku opadanou tu řasenku, ale musím ji ještě vyzkoušet, abych vám mohla říct, jestli je dobrá nebo není bez té podkladové báze. Ta asi na moje řasy, prostě moje těžké, tvrdé řasy, není úplně ideální. Takže ještě nanesu jednou. Teďka jako je to víc osvícený, už je tady zase, venku zase začalo pršet, to je jaro, to je strašný. A takhle je teda ta rtěnka bez kontůrky. Taká hodně ostrá, červená. Tak hezký večer a chtěla jsem vám ukázat, jak vypadá pleť po 6-7 hodinách nanesení toho make-upu, který teď jste sledovali to video. Zblízka musím říct, i ten pudr dělá strašně takový jemný linky, jemný rysy.
Není vůbec jak kdyby vidět na té pleti, ale přitom ta pleť se chová, je taková matná pořád. Vůbec jsem se tady trošičku možná to čelo, ale tady tyhle ty tváře a to jsou úplně v pohodě. Tak jo, mějte se hezky.